expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Tak jak se vám líbilo minulý týden na dovolené u moře? Jo, dobrý to bylo. Byl tam krásný písek a moře bylo dost čistý. Malej Filip sbíral škeble na pláži a běhal do vody. Ani nechtěl domů. Byl poprvé u moře? Ne, už jsme byli loni, když jsme jeli do Německa. Včera jsem četl o hudebním festivalu, co tam byl. Nešli jste se podívat? Nemohli jsme. Neměli jsme lístky. Ale Filipovi se na pláži líbilo a hudbu bylo slyšet i tam. Tak jste měli prima dovolenou. Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. Minulý. Last. Týden. Week. Líbit se. To like, to enjoy. Moře. Sea. Sbírat. To collect, to pick. Běhat. To run. Poprvé. For the first time. Loni. Last year. Včera. Yesterday. Dovolená. Holidays. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Tak jak se vám líbilo minulý týden na dovolené u moře? Jo, dobrý to bylo. Byl tam krásný písek a moře bylo dost čistý. Malej Filip sbíral škeble na pláži a běhal do vody. Ani nechtěl domů. Byl poprvé u moře? Ne, už jsme byli loni, když jsme jeli do Německa. Včera jsem četl o hudebním festivalu, co tam byl. Nešli jste se podívat? Nemohli jsme. Neměli jsme lístky. Ale Filipovi se na pláži líbilo a hudbu bylo slyšet i tam. Tak jste měli prima dovolenou. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.